Ja sa dopomínam na jedno doživenie. My sme hrali ve Čarnom Kovcu jednu druhú dvúročne, taká za B-skupine. Ja som všelaké texty hral, to by še tá môj bajka, hraje bajky. On je všelaké texty srbce hral, potom je u Nemce zjal, a vy ste se po takým německé řeči hral a všelaké věci zase v srbštině a po takým tu ta myšlenca a na koncu je to, když to se z toho uskočilo, na koncu je přišla Kašparka, se tam nešto prašla, ale já nevím, što. A to jeden holc, tu mě mi odmluvil. A na koncu ta učitelka ke mně přišla a říkala, víš to, tu holc, když je na to prašení odmluvil, tu ještě ve svém životě žádné srbské slovo užíval. Jac klanko to uskutkować nie możesz, już muszę to dopokazać. No, nie wiem. Tak.